Dobrý den, celý den. A tohle je film o exekuci. Ano, já mám zkušenosti. Jo. A já jsem On je pan exekuce takzvaně. A tady máme exekuční aparát, který pracuje v České poště. Ale já nejdu vidět. exekuce, víš co, Mara? Já ten náš pan exekuce, který prodává na exekuci. Hlavní postava. Ano, já jsem dlužník, bohužel. Já jako vždycky jsem hlavní postava. Armor. Dobrý, já chci půjčit peníze na barák. A jaké jsou vaše důvody k tomu si půjčit moje peníze? Chtěl bych si postavit baráček nádherný na louce. A s takým úrokem by to, když tak bylo. Ale to mě nezajímá. Ani peníze, abych si postavil barák. Já si chci postavit vilu, kde tam Dobrý den, pane, nevím. Dobrý den, já být realitní makléř. Dobrý den. Dávám takový hezký dům, tady je ložnice, zde prostorní balkón. Kolik mi to bylo? Hele, má to 2 metry čtvereční, to garzonka v Praze. Tak to se dívej, tak to vidím na 10 milionů. Tak to vidím tak na 80 milionů. Kolik jste si vzal, takže kolik máte peněz, vlastní peníze? Přesně 1 milion tata. A hypotéku jste si vzal kolik? 79. Hen. Ven. Dobrý, já nechci ten půjčit 77 milionů. Píšu ti ani 2 groše, moje. Běž si tam pro ty vole svoje úroveň. Dobrý den. Dobrý den, já jsem realitní makléř Jan Hus a mohl bych vám nabídnout ten krásný prostorný barák v Benešově, který stojí 3 miliony a 1 korunu. Zde prostorní balkón, zde obývák, a zde kočárkovna a zde místnost, kde můžete jít třeba po práci brečet, kde si děláte v gastru. No, tak. Tak jo, berete to, pane, z akční cenovky 3 miliony a 1 korunu? Ano, beru. Tak jo, budeme podepsat kupní smlouvu. Kupní smlouva. Kupní smlouva na, dejte mi tu, kupní smlouva na barák v Benešově, tak podpis realitního makléře Jan Hus. A podpíš mě. Pan pozitivní. Tak jo, gratuluji vám k nákupu a ať se vám tam hezky bydlí. Děkuji. Tak dobrý den, vám vrátit přesně 1 korunu. Z té půjčky. Neřekl jste, kolik jste za úrok. Chci na zpátky ty miliony. Zavolám na tebe exekutora. Těž se tento týden. Ne, Exekutorský soud. Nechci exekuci, díky, já nechci. Vypadni. Vypadni. Dobrý den, jsem pan exekutor, pan Novák a mám exekuční kancelář. Potřeboval byste prodat někoho exekuci na nějakou dát? Ano. Jmenuji se... Se jmenuje. Podívejte se na svého Německý Kuba. Německý Kuba. Ano, vezím seznam dlužníků. Je tady nějaký Kuba Němec, který dluží 3 miliony. To je on. Jo, tak. Jo. Vidím tady, že peníze utratil za barák, na louce, potok. No co by potřeboval, to jezdí roky mám. A služby. Víš co, ty si já, ale... Dobrý den, Potřebujete pana. já jsem exekutor Novák. Dobrý den. A slyšel jsem, že máte exekuci 3 miliony korun. Českých korun. Tak mi ukaž. Pane Jan. Tak a kde jste vzal peníze? Kdo to je?
Pan Janus, realitní makléř. No, ale ten s tím nemá nic společného. Kde jste vzal ty peníze na tom? Pana u bance. Jsem si to... Jo, a vracíte zpátky? Ano. Ukažte mi výpis účtu. Tady. Děkuji. Jdu si do banky pro výpis, oni to tam mají na stole, ten jejich výpis účtu. Tak. Vykopnu dveře, vole. Tak. Vezmu si to. Pane, tam je ten stůl. Tam je kupní smlouva. Vidíte, musel jsem kvůli vás vykopnout dveře. Vyprokop dveře. Takže souhlasíte s tím? Tady u vás vidím barák za 3 miliony a nevidím tady nic, co by odpovídalo splátce jedné půjčky, kterou jste si vzal na 3 miliony korun. To si zapomněl uvést. To jste zapomněl? Tak hlavně, že tu půjčku máte na 20 let a už máte tak 10 let tu půjčku a nevrátil jste ani jednu splátku. To je pravda. Takže my teďkom buď dáte na ruku, buď vám tady celé zabavím, celé a půjdete na ulici zhubet a upálit se, nebo mi teďkom dáte 1,5 milionu na ruku a budete splácet potom. Máte 1,5 milionu? Ano. Podívám se na váš účet. Má tak možná absolutně. Ale já jsem tady Pojďte. Dělej. To mě tady každý den vykrádají. Ne, zatýkejte mě, co jsem vám kdy udělal. Tady budete stát. Tak. Jsem jak tvrdý. Pohledám vás. Tady mám klíče. Tak ještě. Ta kartička. Tak. To si dám. Zabaveno. Televize zabaveno. Barák zabaveno. Tak. Už to mám. Vy komu si poradím s takým hovnem. Tak. Začíná. Komu si musí... Můj bože. Tak, pane. Tady jsem vám dodal toho dlužníka. Tak, a tady máte peníze. Tak. A tohle jsme my. Tohle jsme my tady za ně. Ty chceš jako zabít toho Kubu? Ne, zabít sebe.